Takže zase budu o tatínkovi mluvit dneska. Jo, a tak vy jste to nějak sobě potlačila jako? No, normálně. A nebo jste a si tak našla takového partnera, že není pro žádlit? To asi taky, ale já jsem byla rok a půl sama. Ano. A takže to asi nebyl důvod žádlit. Tomu se říká, že jste se usebrala. To je takový usebrala, dobrý český slovo. Usebrala. No, asi jsem se usebral. To je hezký, ale není to single, usebrala jsem se. A tak jsem si srovnala nějaký věci a jo. Zlepšila jsem se v tom. Zlepšila jste se. Mm-hmm. No tak... Můžu poprosit o vodu? O vodu? No, jako minule, já potřebuju vodu, když povídám. Jo? A moc se toho neřekla zatím. No takhle, kolik máte spotřebu vody, kdybychom to přepočítali? No to jsme už řešili minule, že bych potřebovala tak kanistry, ale myslím, že jedna bude stačit. Já vám dám kreuzinádu, jo? Jo, samozřejmě. Tam máte dokonce vitamíny. To potřebuju teďko. Což potřebujete, protože jste ve vývinu. No. Vy jste unavená, z čeho? Z čeho? Já jsem, no, nějak jsem si toho nabrala víc, než jsem si myslela. Já jsem koukal. Počkejte, má takový zvuk jako duše. Počkejte, ale musíte tahat. No to vás nic nenaučí. Ale hlavně přitom nedělejte tenhle útrpnej obličej. Takhle. Víte, jak mě učili, takhle se stejným útrpným obličejem mě učili. Škola hrou. To... Tak jo. No vidíte, no krásný. No nádherný. A tak ještě můžete nějaký prsty tam dát. Čekajte. No to já si ho tam razím klidně, no. No nádherný. A čím to je tohleto? Protože máte malý housle. Je to houslema, jo? Ano. Je to housle, mají, nebyste hrál krásně. No tohle krásný. Mě ale dráždí. Hrál byste krásně. No tak... to je jako deprimující úplně. No to nechcete pak cvičit, že jo, když tohle. No a vidíte. No musíte uvolnit no, se. No vidíš to. No a teď tam dejte ten první. No. No krásný. A už tam budete mít i druhej. Uvolněte to, uvolněte to. Jau! To je taková hrubá. Sam, já bych nemohla učit, já bych je zabila. Jako mám dát dva na tu jednu strunu? No dva, no tak máte normálně tarara, no a tady máte ten druhý, že jo? Mám dát dva prsty na jednu strunu? Ano, ano. Prosím. Jak si je tam dám, už je moje věc. Vás bych teda chtěla učit teda. Tak mám je dát na první? Počkejte. Dejte to na E, tohle máte, jo, G, D a E. No já to nepotřebuju. Ale potřebujete, když se chcete naučit. A já někomu budu říkat, mám G, D a E. No, ano. Tak a běžte na E a dejte druhý prst, tady, druhý tady. Tenhle, jo. No, a dejte ho trošku vejš a tak. No, tak trpělivě, no tak veďte mě tu ruku teda jako jemně, no. Ale tak tohle je dobrý. No a teďko ten, tak tohle bylo do větru, pak jste dělala rodinný film, to jste dělala ano, s tím chorvatským studentem naším, tady jste vystudovala. Slovinským. Olmo vlastně. Omerzu. No to bylo krásný. Já jsem, s čím jste byla v Japonsku nebo kde? V Japonsku, v Argentíně, v Izraeli, protože oni všichni ostatní museli točit, Vanda Hibnerová, Eliška Křenková. A já jediná jsem nic neměla, takže jsem projezdila celý svět. Ještě bych si vzal tohle, dejte mi. Chcete to taky? No, abych si to dal na sako. Tak jo, počkejte. To zaslíbí mě. Tak pozor, nepíchněte se. No, ne. No a rodinný film byl, viděl jste ho? Ne. Skvělý. Já jsem myslela, že bychom si o tom mohli popovídat. Ale to pro mě si to můžeme byla, popovídat. No pro mě to byla srdcerivna, řekne se srdcerivna? No řeknu, ale asi to použijete blbě, no pokračujte. Záležitost. No tak to můžete. Srdcerivná záležitost můžu říct. No protože jsem právě díky tomu procestovala skoro jakože velkou svět. Část světa. My jsme byli na festivalu v Tokiu, kde dokonce Olmo dostal cenu za umělecký přínos. Jako Japoncům se to dost líbilo. A pak jsem v Argentině byla sama, v Izraeli sama a bylo hrozně hezký vidět ty reakce, jak jsou na ten film úplně rozdílní. Na každém jako straně. No. Nebo na něco reagovali stejně a na něco reagovali úplně jako rozdílně. Ale třeba to Japonsko, tak já tam nikdy nebyl, to musí zvláštní, ne? Japonsko, jak když přiletíte jako na jinou planetu. Jo. Přijdete už na to letiště, hraje tam hudbička, všude jak pomalu, kdyby lítali víly, a je to úplně jiný svět. A Japonci jsou skvělí, ale zároveň jsou hrozně takový, jako tady si dáváme třeba na pozdrav pusu, že jo, takhle jako. No, když nemáme náušnice. Když nemáme náušnice nebo brejle, to tak je takový potom. No a tam se to nedělá a my jsme, oni naopak dělají jenom tohleto, ježiš, pardon, oni dělají jen to kladění. Já vám vezmu i ten mikrofon, no to nevadí. Oni dělají takhle to klanění. Ano. A my jsme vyhráli tu cenu a já jsem byla strašně šťastná, že jsme vyhráli cenu, ale učili jsme se s tou holkou, která se o nás celou dobu starala. A já jsem jí dala takhle dvě pusy na tvář. A kamarád, který jezdí do Japonska, se ke mně obrátil a říká, tak to je teď, jak kdyby si jí políbila prdel. Takže ta holka se od té doby se mnou vůbec nebavila, vyhejbala se mi obloukem, takže jsem to takhle spackala. A proč je to takhle? No oni nemají rádi, to se omlouvám, oni nemají rádi ten dotyk. Prostě. No dobře, ale že on to takhle připodobnil.
No tak je to faux pas, když to uděláte no, takhle. Faux pas, no dobře, ale je faux pas. Já si můžu z toho sundat, jo, toho můžete, na nervy. Proč si nechte? Se dělaj mrákoty trošku. Ale že to je faux pas, dobře, ale ten příměr, že to, jak políbila na prdel, mě přijde nepatřičné. Mně to přišlo docela jako vystižné. Jo. Teda nikoho jsem nepolíbila na prdel, ještě takhle naživo, ale jakože, nebo jako ve společnosti myslím. No ne. Bych vám poradil, abyste to ani neskoušela. A to zkoušete. No ale ten příměr mě přijde přehnaný, že to je faux pas, no tak dobře, ale zas takovýhle faux pas. No jo? Jako... No fakt ona se pak se mnou skoro nebavila. Ta holka. No protože to bylo jaksi společenské asi. Tak já nevím, čemu to přirovnat tady u nás, no. No ne u nás, všude. No, teda tak všude, no. Je to nepřijatelný, no tak asi je to jaksi to? Příliš důvěrný. Aha, takže jako kdybych ji začala líbat, kdy to mohlo. Mohlo přirovnat. A hned s tou prdelí rukovat, mě přijde divný. Mně se to líbilo. No vám se líbila jako ta metafora. No. Ne, ono totiž je hrozný, když to tak řeknete, že v obličeji hned asociuje právě. Zadek, no. A to je jako nepříjemný, protože tím se tomu člověku ublíží po druhý vlastně. Takže. To, že pak ji vidíte a říkáte myslím, si, ale to... ona má trošku jako... Ne, tak to nebylo. Byla velmi milá. No a tak... Obličej měla taky hezký, nebylo to jako... No ale na ty housle to studujete, ještě pak jste vystupovala s Laputikou, že jo? Divadlo představení Hany. Čili tam jsou takové artistické kousky. No jako bylo to, to jsem byla v Řecku, právě to je rok zpátky a to jsem už netočila, to byla dovolená. A sedím takhle si na pláži a říkám si, že to já mám tak hezký život vlastně, že jsem fakt byla takový ten nával těch emocí, že jste opravdu vděčný. A najednou mi přijde SMS-ka od Mirka Krobota. Ahoj, Nufo, děláme něco s Davidcema a s Laputikou, chtěl bych tě tam. A jenom, to je tady skrytá kamera někde, ne? Protože to pro mě byla jako vysněná práce takhle s nima dělat. A já jsem si říkala, to si ze mě dělá srandu určitě. No tak jsme se sešli a tak mi vyprávěli, že by to právě mělo spíš takový experiment 8 herců z Laputiky, 8 herců z Davidskýho a že jim vypadla Marta Isová, protože zrovna čeká miminko a že právě bych chtěl náhradu. A že bych chtěl mě a já říkám, jako Mirku, jako je to velká jako podsta, že to chceš po mně, ale já nikdy jsem se moc nehýbala, nikdy jsem nedělala divadlo, nikdy jsem nespívala před lidma, nikdy jsem nehrála před lidma a mám závratě. A on se na mě podívá a říká, to dáš. No a já tak, no tak nevím, co ti na to mám říct, tak jo, tak to dám. Tak se o to šla. Tak jsem šla, 3 měsíce jsme zkoušeli na Jatkách každý den a bylo to teda pak po těch 3 měsících jsme měli 10 dní v kuse představení a my se tam alternujeme s Aničkou Šmídmajerovou, ta tady ano. Taky byla a ta víc je v akrobaci, teda velmi lepší než já, ale naučila jsem se třeba visím 7 metrů za ruku. A neměla jste závratě, nebo jste se strašný, já jsem se musela zvyknout, já jsem tam všechny sprostý slova použila na všechny během toho zkoušení, všechny jsem nesnášela, nechtěla jsem to dělat a nakonec jsem moc ráda za to, že jsem to dělala. Že jste to překonala, že? Strašně, jako jde to fakt překonat, no. Jsme teď byli na Šumavě, šli jsme na nějakou vyhlídku, bylo to vysoko a já jsem si říkala, to rok zpátky bych na to nevylezla. A teď vůbec v pohodě, takže to jde opravdu naučit. A tak to mě těší, že jsme v tom 2, lépe řečeno 3, protože Ivanka tam patří. Ivanka taky, no. Jsme se tom. Na co ten váš partner, tomu to nevadí? Oni jsou některý takový... On má stejnou oblibu ve fast foodech jako já. Jako já, no to je důležité. Čili moderní muž. Je to moderní muž. No, není to takový. A zároveň nedávno mi říkal, že prý by to, že prý jestli něco budu chtít, tak mi uvaří dokonce. Což je dobrý, jenže já zatím no, ty fast foody... Nechte ho na zkoušku. Nechám, no. Ono to je čerstvý. Uvidíte, to první bohužel musíte pochválit bez ohledu na to, jaký to bude. A pak nenápadně můžete říct, že se vrátíte k fast foodu. Jo, dobře. No. Ale bacha, už se některý uráží, už jsou to takový ty vařílkové. Ne, tenhle se neurazí. A bacha, když si vezme čepici a zástěru, tak je narušené. To, ne, to už by... Ne, to on bude chtít vařit pořád. Jo, takhle. A to zase já nechci, mi právě baví to si objednávat a mě chodit baví, si no. Tam je blbý placení, objednávání je dobrý. Placení? No taková, takový trošku... Blbý. Hádáte se o tom, jo, s Ivankou? Ne, nehádáme, ne, ale to je takový hnusný úkon, když to přinesu. No takhle, no to je. Ale když to jde z karty, tak je to dobrý. No to je nejhorší. Tam je blbý, až když přijou výpisy, ale no, do té doby je to nádherný. No to stejný. No, tam člověk vidí, co žral pořád, ale... Ale člověk má pocit, že nic nežere, ale pak se podívá na ten výpis a zjistí, že toho měl strašně moc, že? No ne, to je úplně posetý jídlama potom ten výpis. Strašný obžerství. Ale já jsem za to šťastný. To fitness a takový. Fitness ne, mě chytla yoga. Chytla mě yoga. Yoga? Mm-hmm. Jo. Tam mě chytla dost. Já a to jsem... si děláte sama doma nebo někam? Ne, musím chodit, aby se k tomu nedonutila, no. Že jo. Ale protože tam je ta postel, takže tam mě láká víc, než dělat jogu. Ale když jdu pak někam ven, tak to už jako začnu dělat. Ale vtipný bylo právě na začátku, než jsem si našla ten styl, který chci dělat, tak jsem si tam přišla na nějakou hodinu.
oni říkají, jste Leknín plující a vedle tam někde brousej něco a vy, já nejsem žádný Leknín, tady prostě brousej vedle a fakt mě to ruší. No. Ne, nerušte se, říkám, no tak vůbec na tohle nemám. Takže třeba půl roku jsem to nedělala a pak jsem si našla ten svůj styl. Takže chodím k Petře Pikelový a Evě Vrbový a ty jsou fakt skvělý, ženský. No ne, a doma jako ne, vy tam dojdete, tam to děláte a doma jako... Ne. A když si takhle lehnete, domov dáte si... Domov je od klidu, ne přece. Ne, a doma si tak lehnete, dáte si pivko. Jo, a mám ještě terasu teďko, takže na terase se vyvalím. Jo? Mm. A to vám stačí? K životu mi to stačí velmi, no. Já bych to, jak to mám, no spaní, já jsem papací, mazlící a hajací, no, taková jsem, jo. Papací, mazlící a hrací. Hajací. Hajací. Papací, mazlící, hajací a hrací. A hrací, takhle mi to někdo kdysi řekl a já jsem řekla, že mě docela vystihnul. A to je docela hezký. Je? Já jsem vlastně spokojen fakt s málem. A dokonce u ženy bych řekl ideální. Ale nevařím. No když jste papací, to když jste vařila, to musí být nějaká plotlínka, že jo, vařivka. Já jsem právě točila s vaší ženou, s Ivankou, no. Tak jsme si právě říkali, jak to si notovali, že jo? My jsme si hodně notovali, no. Ona je taky papací, mazlící. Je skvělá, já ji miluju úplně, no, fakt, kdybychom si hodně, hodně porušili. Má nějaký drobný chybky, ale... Já jsem dokonce byla u vás doma, točíš. Jste byla u nás jo, doma? Jo, jo. Jsem asi spal, ne? Já nevím, co jste dělal, ale... Máte to tam... Možná jsem byl skošen s odpadkama, ne? A nebo na nákupu. Nebo... Možná, no. Máte hezkou kuchyň, právě jsem si říkala, no. Že škoda, že nevaříte, no. No my máme jako, aby bylo vidět, že kdykoliv je možný začít. Kdykoliv může někdo přijít. A zároveň, že se toho neštítíme jako prostoru. Jo, je to hezký, no. Jsme tomu jako péči dali a ona se nám taky neničí vůbec. No to je skvělý. Takže vlastně tam se nic neděje, čili to prkno a to je všechno zachovalý jako nový. To je jako skvělý, nový. No. Tam jsou asi dva řezy od nože a jinak nie. Máte stejně jak u mě, no. No, ale tak já myslím, že nemusí všichni vařit, hlavní je, když je jídlo, no, tak to aby sami... to máte dobrý, protože... Já tam mám všude možnosti. Máte fast food, no, my máme zase to dáme jídlo. No to taky už, ale to už, mě to někdy otravovalo, že to přivezli a nebylo to tak dobrý, jako kdybych si došla za roh. Někdy, no, a my se zase hádáme, kdo to naťuká. Pak až takhle, jo. Tak to no. Ještě líná nejsem, teda to naťukat. A my to naťukáváme, když už máme hlad, takže nás popuzuje, že to trvá hodinu a půl. No jasný, to je strašný. To je co strašný, to je strašný. Když víc, jakože přesně, já koukám na film, si něco objednat, tak jdu a oni hodina a půl a půl. A já to chci teď. Teď, já taky, teď. Já to chci teď. Takže se nám jeden se špagetama zabloudil a myslím, že ho zabiju. A ještě jsou studený ty špagety, že jo? No pak to přivez studený. No, já to sežral ve dveřích, ale... Byl jsem takový jako dotčený. No to chápu. No. To je úplně stejný z jídla. Ale tak máme štěstí, že žijeme v takové moderní době, protože jinak bychom možná umřeli Já jsem strašně rozmazlená, já to vím. Jako. Já taky, no, já to taky vím. A jste si to produkoval, nebo vy se zajímáte i o to, si to, jak si produkovat sám, ne? Ano, ano. Já jsem před Eurovizí se považoval víc za hudebního producenta než zpěváka a Eurovize pak donutila Mikuláše Josefa trošku víc zpívat. Vy jste studoval English College? Jako váš syn. Syn, no? Ano, já si Jáchyma pamatuju. On si vás taky pamatuje. Jo? Tak je, ho zdravím. Máte výbornou školu? Jo. Jo? Já jsem s ním málem teda jako, já jsem tam úplně neexceloval, třeba hlavně v hudbě, no, teda, ale jo, no. Jestli to říká on, tak já už jsem na ty poslední roky moc nechodil, takže já jsem. Tak já to říkám, protože si to myslím, ne, protože mi to on říká. Jo, takhle. Aha. Já na to, co mi říkají synové o svých školách, nedám. No, mám v tom různý zkušenosti. Aha. Ne, ale tak myslím si, že vám to i prospělo, takže jste taky jazykově vybavené a... Já si myslím, že mě nejvíc asi naučili moje maminka a tatínek, oni byli dřív učitelé angličtiny. Aha. Takže já jsem měl odmala tak trošku. A na English College já jsem málem dostal vyhazov ze školy kvůli hudbě, kterou jsem úplně nedal tak správně, jak jsem asi měl. A pak jsem začal na tu školu malinko zanevírat, protože jsem necítil, že mi to dává úplně tolik, co jsem chtěl. A začal jsem jezdit a hrál jsem na ulici. Takže ty poslední dva roky. Jo, tohle to vaše hraní na ulici, to mě nějaký zrovna. No. Zavřeme kapelu. No. Ale z vás tady máte klíček, jo? Ano, tady mám klíček takhle. Máte dva klíče? Mám takhle dva klíče, no. Ano, mám dva klíče. To mám už spoustu let zpátky, mám spoustu dalších tetování, ale oblíkal jsem se. Byste tohle mě mohl vysvětlit trošku, no, tak třeba ty květiny, to mě zaujalo. Aha. Ještě něco takové. Ne, že to máte takový komplet, jako jak to triko, tak ty kalhoty. No, ne, rád bych něco prošvih. Jasně, rozumím. No. Je to jako trendy? Nebo já samozřejmě bych měl mít spíš kapradí a smutnější kyt. Přečťám.
Břečanů mě už je malinko jako la, kapradí a tak, jako nemůže to je takhle za... Pardon, byl bys tak hodně poodhalil to? Určitě, určitě, mám se stoupnout nebo... Ne, jo. Stačí tak jet na přadle, abych viděl ty kytičky. No jo, no to je krásný. Jo, děkuji. To je úplně takový... A to jste si koupil někde? To jsem si koupil, já jsem byl teďka v Londýně na víkend. Aha. Taky jsem nebyl pozvaný na svatbu. No ale byste tam aspoň byl, čili jste šmejdil okolo. Já jsem někde u okna, ne? já jsem to nakonec teda ani nešel, ani jsem nešmejdil, ale... Ne, to nemá cenu se tam dobejvat, hele, ještě to... Co já jsem, na ně jsem... prdím, hele, ať si jaj, co chtěl. Jo, rozumím. Co jsem slyšel, ale když jsem projížděl, že lidi tam i týdny stanovali. No. Aby to vůbec viděli. Viděli, to, no. Jako to je... No, oni s nima dělali s některýma rozhovory a tam říkali starý babičky, že nejhorší je to ve 2-3 v noci, že to je jim zima. A ležela na trávě, no. Fakt, jo. Ne, tak to je máte zvláštní smích takový. Tak když se někomu zasmějete, tak to jako bude mít zážitek, no. Jsme k tomu došli, no. Jo, no. Jo, to mi a prosím vás, vás se spekuluje furt něco s těma holkama, koukal jsem na nějaký video, vy jste říkal, že na to teď nemáte čas, že skládáte hudbu a takový. Na to pozor, já jsem to taky takhle dělal a pak najednou zjistíte, že máme 40, jo. Tak abyste to neprošvih, jako. Nějaký rady? Rady nemám, ne, jenom abyste na to taky myslel, že jo. Měl bych na to myslet. Ano, já doufám, že to brzo změní, tak tohle je dobrý promotion, tak třeba nikdo se ozve. Tak přece, jako že se někdo ozve, to může být, že se jako ukážu, ne? Řeknu, ty jsi vyhrála. Tady vyjíždíte v leze, já se trošku bojím. Tohle taky spekulujou něco tady s váma. Jo, tak tam má fotbalistu už mnoho let. Tam má fotbalistu? Ano, je to tak. Jo, takhle, no tak to nasedejte do... No ale jinak výborná žena, velmi tam. Jo, výborná žena. Skončila druhá na Eurovizi, ano. Ano, málem to vyhrála. A odkud ona je? Je z Kypru. Ona je z Kypru, pochází tak má teda... kyperskýho fotbalistu. To nevím úplně, jakýho fotbalistu, už jsem se nepídil. To je důležitá věc, pozor. Na britskou ligu nemá to, ale Kypr, Kypřan. Ona pochází z Albánie, ale byla na Eurovizi, byla famózní. Občas na Eurovizi spousta těch umělců buď je otevřených a vstřícných, a spousta taky není. Ona byla jednou z těch, která právě, i když přesto, že po zkoušce najednou byla hrozně favorizovaná, tak se pořád držela mezi tím kolektivem těm umělců a byla hrozně fajn, byla hrozně fajn. Prosím vás, a ještě mi řekněte, jak dlouho to trvalo celý ten pobyt tam na tu Eurovizi? My jsme tam odjížděli 29. dubna a byli jsme tam až do finále, díky bohu, kdyby se tak nestalo, odjíždíme trošku dřív, ale byli jsme tam až do 13. Ale celý ten proces eurovizní trval dohromady asi 5 měsíců pro mě. Vy vlastně ještě než odjedete na Eurovizi, tak zavítáte na takzvané eurovizní pre-party, co jsou koncerty. Které pořádají hostující země, jako třeba Izrael, na Anglii, taky to bylo v Londýně, bylo to v Madridu, tam to bylo super, Amsterdamu, v Rize a tak dál. Ty akce jsou poměrně dost velký, například v Tel Avivu tam přišlo 30 tisíc lidí, já jsem předtím hrál jenom na ulici, tak jsem tam přišel. Jste si říkal tohle, ale tady narváno na tomhle tomhle. Jo, no, bylo to teda taky na náměstí. A na to je to taky dobrý, ne, že člověk pozná ty různý prostředí, různý publika. Na to je to naprosto famózní a nemůžu si vlastně vynachválit Eurovizi, protože nejenom mi to dalo hrozně zkušeností jako... A dobrý antre. Jako do toho světa, ne? Samozřejmě. Najednou vaše hudba není vystavená jenom České republice tady, ale najednou vlastně se otevře do celé Evropy. A to samozřejmě každý umělec by tady měl vítat a měl by zatím směřovat. Takže já teďka čekám, že Eurovize se tady trošku malinko změní v Čechách a snad na to lidi budou koukat. Jo. Máme 22 z té grogy a jenom kolik je, prosím vám? 26 mi teď 26 bylo. A úplně plajte. Já ne. Já jsem, jediný, kdo je takový junácký, jsem tady já. Vy to dneska držíte, ale ne, já jsem hrozně šťastný s tím, jak se měli moje poslední měsíce a samozřejmě jsme se do toho malinko zamotali, ale... Já ne. Ne. OK, dobře, tak jsem to byl já. Ne, tak já jsem se jenom zeptal na tohleto, samozřejmě, a tu Grammy, myslím si, že čím jaksi dřív, tím líp, no ono se to nedá popohnat, ale proč si nedá takový cíl? Naopak, já mám rád, když lidi si dávají pořádný cíle, že jo. Tak to je ten můj teďka. Post Malone, který mu je 22 let, neskutečně boduje a spousta lidí vyhrálo Grammy už ve mladém věku, ale tím, že já jsem z východní Evropy, řekněme ze středu Evropy. No tak je to trošku těžší. Je to trošku těžší a ta cesta je trošku delší, a takže já když tam dostanu za pár let, tak budu šťastný. A jaký máte teď koncept, že pojedete do Spojených států, jste říkal? Ano, je to tak, ale koncept je takový, že jako umělec
který hodně hraje, tak neustále cestujete, takže já necítím, že se úplně usadím ještě, ale je pro mě dobrý v tenhle moment vyhledat místo, kde se pohybuje spousta hudebníků a kde vlastně já se můžu angažovat co nejvíc, takže LA bude jedno z těch měst, ale taky je to Londýn, taky je to Berlín, taky je to hodně Japonsko. takže se tam možná potkám. Tam Plzeň, Ostravu, to znám, no tak to chápu a to patří k vašemu věku, a to znamená, ono později je to pak těžší, už taky, protože člověk starší, tak má nějaký zvyky a potřeby a tak, víte. Já si to možná úplně nemyslím. Ne? Je spousta hudebníků, kteří v postarším věku dokázali nejvíc a nemělo by to být takový měříko, takže myslím, že to je celkem jedno. Ne, ale tak je cestovat ten svět a tak dále, to se líp dělá, dokud jste mladý, víte. Jo, to záda pak bolej, že jo. Já jsem vám chtěl říct, když vás berou záda ve 22, tak je možný, že se vám znovu ozvou někdy ještě. Jasně. A když pak je partnerka, tak ona pak může říct, že jí to tak nebaví, znáte to, no a vy budete chtít žít momentem a... Jo. Přijde blbej moment a bude po zájezdu, no. A s ženou někdy se to stane, že přijde blbej moment, já jsem to sám jednou zažil. Jo. To se nedá vyloučit. Je mi to. To máte tak. Před pěti měsíci víte, že vás čeká vystoupení před 300 milionama lidí a samozřejmě nepřemýšlíte úplně o tom, co děláte dneska, a nepřemýšlíte o tom, jestli se těšíte z toho, že svítí sluníčko a že se máte pěkně. Přemýšlíte nad tím, co bude za pět měsíců, jestli to zvládnete, a jestli se třeba nestane nějaký zranění nebo nějaký takovýhle věci. To je ten moment. To je ten právě moment, kdy přemýšlíte do budoucna a přemýšlíte přesně, co budu dělat zítra, co budu dělat za týden. No dobře, ale tak jste někde doma, nebo někde prostě na zahradě, na lavičce, to je jedno. A teďko si říkáte, no tak budu mít tu Eurovizi, to chápu, to si člověk tak představuje a myslí na to a to bude asi vzrušující. A tomu říkáte žít momentem? Tomu říkám, že přijel jsem na Eurovizi, těším se z toho, že jsem tady dneska. A užívám si to ne, plně. Já se ptám, čemu říkáte, že žijete momentem. No ale já jsem někde kdysi zjistil, že když nemůžu usnout, že to nemám namáhat jako, že mám vstát, dát si chvilku přestávku a začít znova. Tak. Já to dělám. Jakože v oblavnu ten organismus. To je bezva. Odejdu, dělám, že žádný spaní, já jsem si to rozmyslel. Ještě. Já vůbec spát nepůjdu. A bude aktivní noc a za chvíli a říkám ale. Výborný, tak dobrý, tak vy náš nebudete. No já se léčím sám. To je bez... Někdy se mi stane, že takhle prochodím noc, ale to takový blbej den, že tam přijdu a zase se tam jako rozsvítím. No ale, no tak tohle, co jste vyjmenoval, to je pravda, nebo o tom jsem slyšel, ty tablety to asi není dobrý, že si na to člověk zvykne, ne? No, máte pravdu, ale zase na druhou stranu pro někoho je lepší si vzít tabletku, než postupovat psychoterapeutickou kůru, to znamená vyhánět se z postele v sobotu ráno v 6 hodin třeba. V sobotu, až takhle drastický metody. Ano, no tak když se dohodneme na 5 hodinách, tak 5 hodin. 5 hodin. To jinak nejde. Jako, že 5 hodin má být v posteli, víc ano, ne? Ano. A pak třeba může spát ve stoje v kuchyni, jo? No tak to už se zas musíme zaměřit, jak to, že mu to jde. To jsem já uměl, že jsem opřel o prádlo někde. Dospával ještě, než jsem šel do školy, že? Sbíral poslední jaksi síly. A prosím vás, co když vás budou děti třeba? No tak musíme mít radost těch dětí, že? Musíme, jo. Čili mě zbudí a hurá. No tak. Jak jinak na to. No. No ne, ale tak má to dopad, ale jako negativní. Když... Má to rozhodně negativní dopad. No, toho chlapa to ničí. Musíme si je lépe vychovat, anebo... No, tak malý dítě, jak ho vychováte, ale dá rubíkem, že jo? No, ale chcete spát, ne? No chci, no. Ne, tak já se na to ptám, mě se to netýká, ale je to jako někdy tyranie, že když to dítě je takový brečivý. Je. Ano. Zvlášť pro maminky teda. A pro maminky obzvlášť, jo? Tatínkové to většinou zvládají. V jiné místnosti. No tak buď v jiné místnosti, anebo si najdou partnerku, kde je klid prostě, ale to jsou krutý řešení. Ano. A vy spíte dobře teda? Děkuju, jde to. Jde to? Tak občas to taky nejde, no. Jo, kdy to nejde? No třeba, jak jste to říkal, když se někam moc těším. Jo. A nebo když mě něco čeká. A víte, co já mám? No ale to je hrozná věc, já to mívám někdy dokonce, když právě potřebuji vstát třeba ráno.
usnu, probudím se za 20 minut, to tělo je zblblý, myslí si, že je vyspalý, já vím, že není. Mm-hmm. A za těsně předtím, kdy mám vstávat, přijde úplná únava a potřeboval bych si jít lehnout. Ta si známe všichni. No a nejde to. Pak mám takovou tu poruchu letadla, vlaky, cestovní. Jet lag. Ne, že před odjezdem. Jo, takhle, takhle. Já se budím každou hodinu, každou celou pak třeba. Přesně. No já se změním, já se změním jako v letovej řád. Nebo v jízdní řád, já dostanu takovej jako nějaký, že, protože u vlaku letadla mě vzrušuje, že oni na mě nečekají. Jo, auto řídím já, nebo někdo, tak tomu řeknu počkej, ale mě to nikdy nemusí, já to nemusím. Ale u těch dopravních prostředků mě to vzrušuje, takže mě to ruší spaní. Vzrušuje nebo rozrušuje? Rozrušuje. To zatím na tom nejsem tak dobře, abych letadlo. Tak by se možná líp usínalo zase, nebo líp spalo.